Čau lidi, vítám vás u nového videa. Dneska jsem před takovouhle opuštěnou chatou nebo zahradním domkem nebo takovou menší budovou a řekl jsem si, že bych ten její pozemek mohl prozkoumat. Tam jsou otevřené dveře, takže to je úplně vstupte dál jako. Takže teď konc, to tam jdeme zdokumentovat. Jako je to tam hodně creepy, takže se docela bojím, jo, chodit dovnitř. Ale pozor, teď tady teď udělám parkour, nebo ne takový parkour, ale projdu se tady. A teď to tady přeskočím. Hopla. Tak, skočili jsme a teď konc. Jdeme sem a podíváme se i dovnitř samotné budovy. Opravdu je tady ale samý kleský, tráva vysoká. Je vidět, že to opravdu nikdo neudržuje. Takže jenom dostat se k samotné té budově, je pěkný oříšek. Podívejte se na to. Lidi, počkejte, teď je projelo auto, takže jsem se musel hodně nutně pokročit. Chápete, jinak by prostě volali Benga a Bůh ví co ještě. Znáte, jaký jsou dneska lidi. Ježiš, jsem se saklenul. Pane Bože, já se snad tam nikdy nedostanu. Prostě. Je tady tudy po tomhle tom asi bejvalým kompostu. Se tam bude dostat dobře. Pozor. A jdeme. Sakra. To jsem se málem přizabil. Tak to je ono. Jako bohužel nevím, jako nic z historie a původu tady ty budovy. Třeba proč je to opuštěné a tady ty věci, které vás nejvíc jako zajímají, tak to se mi bohužel nedoslechlo. Já jenom občas jezdím kolem na kole a bouchlo mě to do očí od té doby, co mám kanál, tak jsem si řekl, proč tam nevlézt. Takže pozor, jdeme tady těma dveřma do tady té tajemné budovy. Bude to hodně tajuplný. To si pište. Nevím, jestli tady se s mojí paranojou dostaneme jako do patra. A do prdele. Jo, pardon, lidi. Ale šodorují auto. Jede. Lidi, podívejte se. Doufejme, že to nejsou nějaký majitele nebo něco takového. Ještě, že tak. Slyšíte toho kouta? To jde vidět, že tady to je prostě typická vesnice. Regulérně. Hele, jako ten domek je sám o sobě hrozně miniaturní, jo. Ale jako i tak jsem úplně podělaný strachy. Takže teď konečně ta chvíle pravdy a uvidíme po celé té době, co se v té budově skrývá. Jsem se chytl o nějaký chroští zase. Snad tam nebude nějaký bezdomovec. Doufejme. Ty vogo. Nelekejte se lidi, to byla jenom deska, na kterou jsem šlap. Pozor. Takže lidi. Tady je docela hodně toho nábytku původního. To mám rád, když jako vidím, že se i přesto, že jsou ty budovy opuštěny, že se ještě dobře zachovaly ty jejich pozůstatky vlastně. Sakra, ale co to má být? Když se najde dostat nějak na druhý patro,
že by se to asi jako muselo obejít. Lidi tak jako nevím. Ale vidíte, že jsou tady jako to třeba nářadí a takovéhle věci. To třeba tady se to pokoušeli rekonstruovat, nebo se to jako bude rekonstruovat někdy. Ale jako rád bych věděl, kdy. Jako já jsem tady od toho, jako takovýhle průzkumník, youtuber nebo urbexař, abych to prostě zdokumentoval a doufal, že se to někdy opraví, jako. Chápete? Takže abych si to jenom zdokumentoval, přidal to na YouTube a odešel. Lidi, počkejte, já jsem se tady teď sekl. Musíme nahoru, tady přes to. Přelet. Lidi. Tak jsem málem jako spadl. To jsem se málem posral. To bylo lakrutý. Pane bože, takovýhle šoky, to já mám opravdu nejradši teda. Doufejme, že tam se nejedou žádný auta. Jinak jako... Jo, to jedou po hlavní a ne tady tou slepou uličkou. Lidi. Tam je ještě vidím přes okno nějaký původní nábytek. Tak tady to není v tak hrozeném stavu a dochovalo se toho víc a hodně původních věcí. Tam je televize. Tak to jdu dovnitř jako. Lidi, já jsem našel poklad. Jako, to je jako když objevíte Ameriku tohle. A sakra, dveře zavřené. Doufejme, že nejsou zamčený. A doprčíc jsou, takže vám to asi budu muset jako ukázat jenom přes to okno, no. Asi, aby jim to tam každý takovýhle jouda, jako například já, nečmajzl ty věci, co tam zůstaly, tak si to prostě zamkli. Ale vidíte, to tam je prostě lednička, buď kamna nebo nějaká udírna a vstup na půdu. A prostě tamhle je televize. Ty vogo, já bejt bezdomovec, tak tady to je ráj prostě. Ty vogo, já bych se sem i nastěhoval normálně. Nebejt toho stavu, v jakém to je, i když ten stav tomu neubírá na tom. Opravdu je to zachovalý jak něco. I když, lidi, počkejte, uvidíme, jestli to se nedá nějak se tam dostat oknem. Tam je díra vlastně v okně. To bychom si mohli otevřít. A tak na co vlezu? Já jsem jako, sice mám 1,57 m, ale tady na to už je na mě velký kalibr, to už je až moc vysoký. Nebo bych si sem přitáhl nějaký klacek jako. Ale počkejte lidi, já to nějak vymyslím. To by to tak hrálo. Něco křuplo. Doufejme, že tam nikdo není. Ale to jsem se lek. Prostě jak něco jsem se lek. Takže pokusíme se sem přitáhnout ten klacek. Jo. Aby jako jsme sem aspoň mohli pokusit dostat se dovnitř. Ale očividně ten klacek je tam asi nějak šprej celý, takže to asi nepůjde. Ježiš, já jsem se bál, co to tam dělá, ten kraval, to ťukání a tak. On to celou tu dobu prostě byl datel. Chápete to? Ale vidíte, tam za těma kovovejma dveřma jsou otevřený dveře dovnitř. Prostě, ale to bych jako nechtěla, ale takovýhle barák, že jako dolní část zvlášť a horní část zvlášť, jako to by mi jako musel někdo vysvětlit, jako že nejdřív dolů si budu třeba jako chodit na to, na oběd a nahoru se chodit vyspat vždycky, to třeba v 7 hodin večer, takhle přeběhnout nahoru.
to opravdu jako člověk nechce, tohle takhle složitý barák. Takže lidi, já asi už jako se běhnu dolů, protože asi už toho více nevymyslíme. Ale můžeme být jako rádi, nebo aspoň já můžu být rád, že se mi podařilo prozkoumat aspoň takovouhle část tady té budovy. Jo lidi. Takže pokud se vám video líbilo, dejte mi like, napište do komentářů, jak by se jako dalo dostat tam nahoru, jo, do patra a určitě odebírejte náš kanál. Jo, tak teda čau u dalšího videa.